Posloucháte Přepište dějiny? Zase se týden s týdnem sešel a my tentokrát už nejsme nikde na výletě. Prázdniny skončily. Žádná strž, žádné Vrchotově Janovice. Nic. Konec letních toulek. Pěkně zpátky ke strojům, protože se nám urodilo. Řekl bych mnohé. Takže my se podíváme na některé výstupy týkající se historie ve veřejném prostoru a zkusíme to nějak celé shrnout nahromadu za to léto. Nicméně nejdříve Technická hlášení a především naše nejbližší výjezdy, protože i tam se nám urodilo. Tento díl, který posloucháte, nasazujeme 6. září, tak pokud ho posloucháte 6. září dopoledne, tak dnes v 17 hodin se můžeme setkat v Lovberově vile v Brně, ale tentokrát nikoli ve dvojici Groman Stehlík, ale ve dvojici Groman Kriegel. Ten se prostě nestratí. Kriegel jede do Brna dneska. No, ale pokud se chcete vidět s námi s oběma, tak 14. září v 18 hodin ve Ctěnicích. Zámek Ctěnice a docela hezké téma vztahu státu a majetku mezi pozemkovou reformou, kolektivizací až 90. lety. 29. září v 18 hodin se vydáme na sever konečně a pojedeme do Liberce. No, tak tam toho bude v rámci Reichenbergu dost. No, já se těším na rodáky například. No, velmi. Tam to bude pěkné. No a když se podíváme na začátek října, tak hned nebudeme říkat ještě celý říjen a řekneme první říjnový týden. A tam to bude taky pestré, protože v úterý 3. října v 17.30 v Nové Pace v knihovně opět dvojice Groman Kriegel tentokrát. O den později 4. října v 17 hodin v Brně v Káznici, ale to už bude Groman Stehlík a Přepište dějiny. Téma bude jasné, když v Káznici. Tak, 5. října o další den později v 17 hodin v knihovně na Dobříši, tentokrát opět Groman pravděpodobně s Krieglem, že? Já nevím. Nejdete na Dobříš, tak jede. Četl jsem, že to bude o současných otázkách. No tak současné otázky Kriegla. A 6.10. pátek se uvidíme na věži v Poličce. Ale půjdeme na věž, ne? No, jsem narodil rozhodně. Tak 6.10. se uvidíme v Poličce, takže pokud někdo by chtěl jako nás nějak sledovat, tak první týden v říjnu můžeme se vidět 4x. Pokud nás někdo chce sledovat, tak to nebude stíhat. A já mám tady ještě jedno, tak už máme nějaké technické hlášení knihy. Třetí kniha už se edituje, takže na podzim se dočkáte pokračování třetí části knihy Přepište dějiny. A každou středu v deníku N. No a sledovat nás můžete na všech platformách a předplácet, pokud nás chcete podpořit, což děkujeme, můžete na platformách Gazetisto nebo Hero Hero. Tak a ještě než se pustíme do normálního dílu, tak tady mám jednu opravu. Jsou lidé, kteří si pletou záclony a závěsy. Ano, a jsem třeba já. Jiní lidé, kteří si pletou třeba křemilka vochomu ruku. A mně se na našem vystoupení v Lulči, které jste mohli poslouchat před několika týdny na začátku léta, jsme ho dávali na sítě a bylo někdy v červnu, jsme myslím byli v Lulči, že jo? Jo, tak. U Vyškova. Tak jsem tam zaměnil Prokofieva a Šostakoviče. A řekl jsem, že Šostakovič zemřel ve stejný den, co Stalin, a on to bylo přesně opačně samozřejmě, zemřel Prokofiev. Ti lidé mají jiné dílo, oba teda hudební, ale a jiné osudy a jiné životní postoje. Prokofiev zemřel 5. března 1953 a Šostakovič 9. října 1975, takže úplně někdy jindy. Ale prostě, jak si pletu záclony a závěsy, tak jsem zaměnil i Šostakoviče a Prokofieva, za což se omlouvám, a někteří jste nám to psali. Cože to jsme za lidi, že nevíme, kdo je kdo. Víme, kdo je kdo, akorát jsme je zaměnili. Teda já to zase je dobré, že nás pozorně posloucháte. Tak, přesně. Takže omluva vyslovena, oprava vyslovena, no a dáme se do klasického dílu. Mně přišlo, že během léta to horko způsobovalo mnoha umanutí v hlavách, kdy se objevovaly takové historické příklady a takové, pardon, pitomosti, že to muselo být horkem, to nemohlo být ničím jiným. Každý za své výbory z horka nesem zodpovědnost. My stejně jako oni. Takže bychom začali, věnovali náš díl jedné takové větší, jak jste to říkal, pitomost. V bonusu bychom se pak rychleji věnovali několika dalším drobnějším, jako ukročením stranou nebo výplodům z horka, řekněme. Výplody z horka je hezké. Jo, mezi francouzskou revolucí a dalšími srovnáními. Tak, a kdo je český Prigožin. Prigožinem a Valdštejnem, já myslím, že horko bylo teda náročné. Tak jo. Tak začneme Tomio Okamurou. Už tu dlouho nebyl. Už tu dlouho nebyl. Pravda, že je naším velkým inspirátorem, ale tentokrát se mu zase povedlo něco, co je kombinací úsměšku a podle mě nebezpečné věci. No, já si myslím, že to je víc nebezpečné než úsměvné. Tak se na to podíváme a bude to trošku zkažené kuřecí. Nazval bych to mezi kolektivní vinou a dehumanizací. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík.
Když máme tady zkažené kuřecí, nakažené salmonelou z Polska, tak se stáhne celá šarže. Znásilnění a pokus o vraždu v Plzni a o několik dní později sexuální napadení v Praze. Oba případy mají společné hlavně to, že spáchali cizinci. Určitě Ukrajinec, ve druhém se o stejné národnosti spekuluje. Nemá to nic společného s kolektivní vinou, já jsem proti kolektivní vině. Každý národ má asi přibližně stejně procentně zastoupený počet, omlouvám se tato slovo, hovat ve své populaci. O svých vlastních cílech jste to mluvil, Rudolfe Slánk. Maskovat jste se mohl a přece nakonec vaše cizí nitro bylo odhalené. Poslanec za SPD Jaroslav Foldyna, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem také proti kolektivní vině. S takovým pojmem se nedá ani zahrávat. A neříkal to ani Tomio Okamura o žádné kolektivní vině. Pakliže máte koš s jablkem a jedno jablko víte, že mě může být zkažené, dáte ho vašemu dítěti. Nedáte mu celý koš. V našem novém vojsku nebude Němců a Maďarů. Otázka odsunu Němců je definitivně rozhodnuta z hlediska mezinárodního i z hlediska československého. Odsunuli jsme z této země definitivně Němce. Musíme tento výsledek naší národní revoluce udržet. Nemusím chodit vysvětlovat bezpečnostního výboru. Můžu, ale nemusím. Je to na mém rozhodnutí. Váleční zločinec, velezrádce. Vedle toho také zloděj a podvodník. Že prý nemáme odsuzovat kolektivní viny vůči Ukrajincům, když sami uplatňujeme to též vůči Rusům. Když se ozývali hlasy lidu proti sionistům, spustili pokřik o nebezpečí antisemitismu, aby zakryli, že prosazují třídní zájmy židovské buržoázie a spojují se přes světový sionismus s americkým imperialismem. Přepište dějiny! No, co se to tomu Tomiovi vlastně přihodilo? Vyslovil větu, když máte zkažené kuřecí nakažené salmonelou z Polska, tak se taky stáhne celá šarže. No, myslíte, že to je jako problém ta věta, že jako by se mohli urazit v Polsku třeba? A nebo že to byla nějaká debata s ministrem zemědělství nad veterinární politikou České republiky? No, asi jo, ne? Ne, vůbec ne. Aha. Byla to debata s ministrem vnitra Vítem Rakušanem. On dělá teď už do kuřecího? Ne. Ty masové příměry se dost rozmohly ve sněmovně. Masité? Masité. No, on dělá hlavně do strachu. Aha. A dehumanizace. V jakém kontextu ta věta zazněla? No, je to kontext, když už diskutujete s ministrem vnitra a diskutujete o konkrétních kriminálních činech, konkrétních lidí, v tomto případě národnostně ukrajinských, tak Tomio se pustil do příměru a metafory právě, že zkažené kuřecí, když je nakažené, tak se stáhne celá šarže, ale nemyslel tím onu veterinární politiku, ale myslel tím, že když jsou dva zkažení Ukrajinci, tak prostě stáhnete tu šarži. A tam nejde ani možná jenom o útok na ty Ukrajince, ale tam jde o ten pojem dehumanizace, že najednou se bavíte o lidech jako o šarži nějakého masa v prodejně. No, myslím, že tady se bavíme o dvou pojmech. Dehumanizace, tedy zbavení lidství toho protivníka nebo oponenta, toho na té druhé straně, a o kolektivní vině. Ano, to se vlastně propojuje. Tady se to propojuje a není to poprvé asi v dějinách, kde se to propojuje, ale nevím, jestli to srovnávat teda úplně. No tak hlavně to přirovnávání podle rasy, náboženství, národa, a to se můžete podívat, a podíváme se, neradi, ale podíváme se na to celé 20. století, hlavně v našem kontextu. A to přirovnávání vlastně skupin lidí k hmyzu, špíně, zvířatům, všem nelidskému, ten pojem nelidský se taky jako často objevuje, no tak to můžete jít od antisemické kampaně druhé republiky až po situaci roku 45. I hlouběji můžeme jít a i do pozdějších dob. Ale mimochodem, víte, co to bude vždycky společného? No. Kdo to používá? Schválně. Nakonec to vždycky používají diktatury. Vždycky to používá totalitář vlastně. Tenhle příměr. Nikdy ho nepoužívá demokrat. No ale hlavně se zdá, nebo nezdá, ale je vidět, že to prostě nevymizelo. Jako, ne, pokud to v roce 2023 použije Tomio, já mám prostě v paměti třeba start té strašlivé genocidy v Rwandě, kde byl jeden z těch... To jsou 90. léta, kdy... Teda 20. století. Bohužel 20. století.
a kde jsou příslušníci jedné skupiny mezi Huty a Tuci prostě nazvány šváby. Prostě zničte šváby. To je dehumanizace. A zároveň je to kolektivní. Je to kolektiv tohoto kmene. To tež už se ale děje za první světové války, nebo tehdy za velké války třeba. Zase je to spojeno s nějakým jako vypjatým situací typu genocida, válka. Vždycky to je v nějakém jako ostrém konfliktu. A v té válce tam to bylo na obou stranách třeba. Protože tam se ještě nepracovalo s pojmy jako PR a komunikace a propagace, ale všechno byla propaganda a nerozlišovalo se to, co je budování pozitivního obrazu a co je ta negace. A to jsou různé věci, reklama, to všechno bylo v jednom balíku vlastně, to se s tím se zabývali stejní lidé. A ti lidé, kteří před válkou dělali věci, které dneska bychom nazvali komunikační strategie a PR a podobně, tak v té válce se ocitli v propagandě válečné. A začali dělat to, a to tak, že jak Američané, Britové, tak i třeba Němci, bylo to na obou stranách toho sporu, že toho protivníka líčili jako odličtěného, dehumanizovaného. Třeba válečné plakáty spojenecké ukazovaly německé vojáky jako gorily, jako prasata, jako zvěř. Zvěř se loví a zvěř se střílí, že? V té době zvlášť. Tohle už se tam objevuje, ale má to ten výsledek, že po té válce v Americe si řeknou, tohle bylo celý blbě vlastně, musíme udělat komisi nebo nějaký orgán nezávislý, který bude hlídat, aby se nám tento přístup, ty válečné strategie, aby se nám nepropsaly do reklamy, do komunikace mezi firmami a tak dál, protože on to funguje, takže je potřeba to hlídat. A tohle udělali po první světové válce a ku podivu tu komisi vedli ti sami lidé, kteří předtím dělali tu propagandu, protože věděli, jak se to dělá. Tak věděli se špatně. Tak věděli to velmi přesně, protože to nejsou lidé, kteří jsou emoční, kteří tomu sami věří, kteří tím žijou, vidí v tom Němci to prase, nebo naopak v tom Američanovi z druhé strany. Ale oni vědí, že s tím pracují, že potřebují vybudit v té společnosti emoce a tak dále. A v tom jsou vlastně Tomio Okamurovi dost podobní. Je to prostě chladný kalkul, je to vypočítané, akorát oni si řekli v jednu chvíli, ne, tohle jsme dělali, protože byla válka a nebudeme to dělat dál a běžně, protože to není správné. Neříkám, že se to nikdy nestalo, ale tam jako začaly fungovat ty brzdy po první světové válce. Jo? Tam se to začíná. Ale začaly fungovat tam, kde byla ta demokracie, nikoli tam, kde nastoupily ty dynamické režimy, jak se říkalo za 20. Ano, a 30. Ano, ano. Takže když se podíváme na nacistickou potom propagandu o 20 let později, no tak samozřejmě vidíte zvláště vůči Židům, tam se ty šváby vracejí stejně jako v té Rwandě, tam jsou hmyz různého typu, jsou tam krysy, je tam špína, jsou to myši. A myslím si, že pokud někdo chce třeba jako vidět, jak se s tímhle pracuje, jako s tou kolektivní vinou nebo s tím kolektivem, tak doporučuju film, dá se teda najít na sítích, což mě trošku děsí, Žicis. No, klasický film Třetí říše. Ano. Když se na to budete dívat, tak je to prostě film o knížectví v Německu v 18. tuším století. Je to takové jako celé kostýmní, je tam ten vladař toho knížectví, jsou tam špatní rádci, je tam manželka, která chce být bohatá, ale je tam chudé děvče, které... Je klasický příběh. Prostě klasické příběhy, chlapec, který děvče miluje a tak dále. A vstoupí do toho Žid Oppenheimer, Žid Cis, který se z toho Žida, z toho geta, z toho typického Žida s těmi pejzy... Ty plakáty byly příšerné. Stane tím šlechticem v těch krajkách a s tou parukou a začne tam uvnitř toho systému dělat ty, jak se tam říká, ty židovský v uvozovkách, ty kejkle a začne prostě ovlivňovat ten stát, začne ho dnešním slovníkem tunelovat. Končí to tragicky, mladá dívka, kterou on znásilní, tak ta skočí do řeky, zkorumpovaný vladař toho trefí šlak, protože spravedlivý lid ho sejme z té vlády nebo jde proti němu, tak on to neustojí a nakonec Žida Sýse popraví, aby vyčistili to knížectví. No tak vyčištění, vylikvidování. A tam je to přesně to. A proč to mluvím v té kolektivní vině? Tam jsou jen dva židovští herci. Teda takhle, když tam jsou židovské davové scény, tak je to točené v Praze a jsou tam židé z Prahy nebo z Čech, teda po užití dokonce. Ale ty mluvící figury jsou jen dva herci. Jeden, který hraje Žida Sýse, a pak je tam další, který hraje dalších 8 židovských postav. Protože aby byl stejný. Je to typizované. A jednou je to stařec, jednou je to Oppenheimer, nebo Sisův jako společník a jeho sluha. A vždycky to je prostě stejný herec, který odehraje asi 8 nebo 9 těch rolí.
aby to bylo právě kolektivní, aby to bylo vidět, že to je stejný člověk. A tohle je strašně jako nenápadný, vlastně takový, jako nerozklíčujete to, ale pracuje to právě s kolektivní vinou a s tou dehumanizací. Já jsem se právě jako podíval mimo ten konkrétní příklad, který je jako podle mě jako dobrý, neříkám na nějaký jako teoretický pohled na ten syndrom, řekl bych, obětního beránka, kolektivní obětní beránek. A francouzský historik a filozof René Girard má poměrně dost prací na toto téma, včetně konkrétní práce, která vyšla u nás na téma obětního beránka ve společnosti. A on tam má vlastně docela dobré líčení jako předpokladu. Co je předpokladem pro to, že vůbec hledáte toho obětního beránka? A mluví o tom, že potřebujete v té společnosti znejistění stávajících struktur a institucí. Mimo jiné. To znamená, buď máte jako revoluci, že děláte něco nově, jako třeba nacisté, máme to nové, no a nebo je to jako dynamická situace, kdy něco krachne a máte mezidobí. A to tam máte taky. Máte tam hospodářskou krizi. A přesně to funguje v té krizi. A nebo u nás to může fungovat v krizi druhé republiky, v šoku po konci té první, anebo to může fungovat po roce 1945, kde je to znejistění, jaké ty instituce budou. A on mluví o tom, že vlastně ke slovu se dostává DAF. Což je velmi důležité, že vy vlastně oslovujete někoho, kdo nemá odpovědnost, jako ta instituce. Je to ten DAF, který je buď přímý aktér perzekuce, mohli bychom se vyprávět o situaci 45-46 u nás, anebo vyvíjí tlak na ty stávající instituce. Girard říká, když budu citovat, určitá skupina lidí nebo i jen jediný člověk mohou nesmírně škodit celé společnosti, přestože jsou vlastně poměrně slabí. To znamená, vy si vytáhnete někoho, kdo nemá ani ten vliv a dosah a hrajete jakoby tu hru, že vás mohou zničit, že Židé prostě otrávili německé hospodářství, že byli tou dýkou dozad po první světové válce a podobně. Tady to je moje oblíbené, že prostě homosexuálové rozvrátí rodiny. Že? Ano, ano. Prostě, ano. A Girard pokračuje, že DAF má vždycky sklon někoho perzekvovat a nezajímají ho přirozené příčiny toho, co ho znepokojuje a co ho mění vlastně v ten excitovaný stav. A zároveň tam jako vlastně neupřímnost nebo přetvářka. Protože má-li se za to, že je obětní beránek vinen, rozhodně mu ale nebudeme říkat můj obětní beránek. Jasně. Že vlastně jako se tváříme, že to tak vůbec není, že to není nějaká jako substituce podobné záležitosti. Čili jako ty základy jsou v tom, že vy musíte mít nějakou vlastně mimořádnou situaci, vtáhnete do té situace DAF, který začnete ovlivňovat. Ale to je podobné, když bychom malovali čerty na zeď, jakmile budete mít zpochybněné instituce, jakmile budete mít zpochybněný jako ten stát nebo stávající systém, no tak ten DAF se může dostávat ke slovu a ten DAF mohou dmíchat v tomhle případě komerční fašisté, jako je Tomio Okamura, a ta dehumanizace se zdá jako, řekl jsem úsměvná, ale ona vůbec není úsměvná, ale končí naprostou tragédií. A když se zmínil velkou válku, první genocidní projevy tohoto typu, kdy kolektivně jsou dehumanizováni lidé, už jsme to zmínili v jednom z dílů, je Arménie, respektive Turecko 1915. Arménská genocida. Arménská genocida, která začíná. Čili my se nebavíme o 30. letech, my se můžeme bavit prostě jako o první dekádě, respektive druhé dekádě 20. století. A tady nevím, jako tady asi šlápnu vedle, doufám. Prokofiev? Ne. Jména znám snad v tomto případě. Ale v souvislosti s těmi případy těch napadení dvou od Ukrajinců, která proběhla v posledních týdnech a na který se teda vozil Tomio Okamura a jiní, tak jsem viděl, a myslím, že to vezla ministr vnitra Rakušan, kdy brojili demokraté proti kolektivní vině, tak odkazovali k historické asociaci z Hilsneria. Ano, ano. Jmenoval se Hilsner, nepletu si to. Objevilo se to, Leopold. Tak, ano. Leopold, ano. A tam byl jistý profesor, myslím, že Masaryk. No, to si taky pamatujete, dobře. Tak, fajn, jména máme. No nicméně, zcela vážně. Rituální vražda je přece ukázka kolektivní viny skrz několik staletí. A jak říká Jiří Kovtun ve své knize Tajuplná vražda, kde popisuje teda Hilsneriádu v širokém kontextu, tak vlastně říká, že to je staletá pitomost. A lidstvo jí stále jako věřilo po staletí, jako žilo v tom, že Židé jsou skupina obyvatel, která vraždí, protože potřebuje krev do moci. Příklad mi to vlastně nesedí, jako, jako stotožňování. Říkám, tady šlápnu vedle. Jo, nebo tak možná ministr šlápl vedle. Jako ministr podle mě šlápl vedle, protože jde úplně jiný kontext a samozřejmě tam snaha, podívejte se, tohle bylo nebezpečné, to je asi jako pozitivně vnímaná snaha, ale nemůžete srovnávat konkrétní kriminální čin ještě se sexuálním či jiným podtextem, prostě se staletím až tisíciletím prostě tradovanou pitomostí, která... Já myslím, že on se vztahoval přímo k té Anešce Hrůzové, což zase je kriminální čin se sexuálním podtextem, že mu nešlo o rituální vraždu, že tak daleko nešel.
ale že vlastně tohle pominuli. Ale já bych jako... Ale tam, kolektiv, tam nebyla kolektivní vina, tam byla individuální vina křivě obviněného Hilsnera. Ale to, co zatím bylo kolektivní, byla ta rituální sebevražda. Rituální sebevražda, to je hezký pojem. To bych doporučil. To bychom mohli vnést do děj. Ale tak to máte Kleopatru. Musíme odbočit úplně jinam. Ne, rituální vražda. Mezi Kleopatrou a Adolfem Hitlerem jako v pořádku, to se vám povedlo. Nenuťte mě k ironii v tomhle kontextu. Ale rituální vražda, která jako je kolektivní vinou. To je ano. Princip, tam je princip kolektivní viny dobře viditelný. Ale to myslím, že neměli na mysli, že tak hluboko nešli v těch srovnáních. Ti, co to používali. No, rozhodně ne. A kdybychom se chtěli jako zavrtat a podívat se jako do našich dějin, když už jsme u kolektivní viny a dehumanizace, no tak můžeme použít tu naši druhou republiku. No tak jistě. Ta prostě rozdělá antisemitismus, když se podíváte na konzervativní, katolické nebo agrárnické kruhy. Hmm. A zase, tam funguje to, co Girard jako nazývá zpochybněním těch institucí nebo toho systému. Jo, najednou se zpochybní liberální demokracie, parlamentní demokracie, zpochybníte instituce státu a najednou vlastně ti lidé, kteří doposud mlčeli, říkají si, že teď můžou mluvit, tak prostě rozjedou antisemitskou kampaň a vylučuje se z lékařských komor, z advokátních komor. Hugo Haas odchází z Národního divadla. Ta neodchází, prostě, neodchází, musí odejít. Musí odejít, neodchází jako středem. Ale je to záležitost vlastně... Já jako jsem žid, já tady nebudu. kolektivní vina, že oni nepatří do toho národa. Jo, to je hledání té čistoty národa. No, když se podíváte do retoriky té doby, do toho slovníku, jaký používá, což je dobře vidět třeba právě v novinách, tak, nebo třeba v projevech politiku Emila Háchy od podzima 1938, ten, a už to vlastně najíždí v době Mnichova, to jako zůstali jsme malí, zůstali jsme sami, musíme se semknout, je toto tělo toho národa. Sami pro sebe. Držíme pohromadě a teď tam vznikne ta jednota. Konec konců jediná povolená politická síla je národní souručenství. Je to něco vztaženého k sobě. A ta představa, že dobrý národ má být jednotný, je tady velmi silně akcentovaná. Podle mě je to teda jako chyba v úsudku, ale dobře. Ale tím pádem, jestliže vytváříte jednotný národ, v tom kontextu, ve kterém to děláte, tak musíte z toho národa někoho vytlačit. Protože jak ten národ definujete, než tím, že ho ukážete, tohle je národ a to ostatní národ není. No a to je právě zase jako dobré vidět u té druhé republiky, kdy máme většinou, aspoň doufám, v hlavě ten antisemitismus, který se projevil, včetně některých intelektuálů, ale poslední dobou teprve se dostáváme k otázkám, jako co Romové, co lidé na sociálním okraji. No a ti právě sloužili jako ukázka toho, ukázka že toho ti nepatří do národa. Ano. A to je jako můj smutně oblíbený příklad, kdy první vyhlášky na téma takzvaných kárních pracovních táborů nejsou věcí protektorátu, ale jsou věcí druhé republiky. Kdy vlastně se zakládají ty tábory. Já mám příklad třeba Hodonína u Kunštátu, což za války poté se stane až po 42. roce ten koncentrační tábor, opravdu koncentrace moravských Romů. Mm-hmm. Ale on je zakládá na základě té vyhlášky druhé republiky a má být pro lidi dobovou terminologií práce se štítící. No, protože dobrý národ stále na něčem pracuje. To mimochodem v té dobové terminologii taky. Budeme pracovat na příštím lepším. Tohle se nepovedlo. Práce nás zachrání. Tam ta představa, že dobrý člen národa intenzivně pracuje na něčem, aby něčemu prospěl, tak to tam je. No, tak samozřejmě ukážete to zase na čem. Když budou všichni pracovat nějak, no tak jako... To není nic kontrastního. A když máte někoho, kdo pracuje a někoho, kdo nepracuje, jo, tohle máme do dneška vlastně, když si vezmete téma zneužívání dávek. No, když potřebujete vyburcovat krajní voliče, tak řeknete jako zamezíme zneužívání dávek, nedávno to zvládla i strana, která je ve vládní koalici. Znáte to. Které dvě dávky jsou nejpočetnější? Důchod a mateřská. To se nedá zneužít tím, že byste nebyl v penzijním věku nebo neměl dítě. To neofixlujete. Můžete mít mnoho dětí, abyste z toho měl velké výhody, ale nevím, jestli to je výhoda. Věřte mi, že nemám. Tak. Takže to zneužívání dávek se může reálně odehrávat na strašně malém segmentu těch dávek jako takové. Ale je to hezký terč. A ke komu to mluví, to se týká vlastně jako procenta možná. Takhle nízkýho... To jsou strašně malý peníze v hledisku toho rozpočtu. No, ale propagandisticky, ale propagandisticky se to dá využít skvěle. To je přesně ten princip. Máte někoho, kdo vlastně nemá sílu to poškodit. Všichni ti lidé, kteří v této zemi zneužívají dávky, nemají šanci položit systém. Ani omylem. Hmm. Ale přesto ukážete...
na nich, že to je toho riziko, to nás ohrožuje, nás dobré, kteří ty dávky nezneužívají. Abych to zpátky zopakoval, určitá skupina lidí nebo i jen jediný člověk mohou nesmírně škodit celé společnosti přesto, že jsou vlastně poměrně slabí. Ano, tady vám to ukazuje na konkrétním příkladu, příklad, kterému jsme snad ani nechtěli dojít. Tak. A mimochodem, druhá republika, když si někdo má jako dojem, že tohle jsou jako nějaký dlouhodobý procesy, oni samozřejmě mají dlouhodobý základ, dokonce staletý asi, ale že to jsou nějaké věci, které jako než se to odehraje, jako long term, tak to bude trvat a tak dále. Jan Jirák s Barbarou Keplovou napsali, a myslím ještě s někým, napsali takovou knížku nebo spíš jako učebnici pro studenty mediálních studií nebo žurnalistiky právě o novinařině a podhoubí druhé republiky. Ta knížka, a všichni studenti, kteří to četli, mi to pak opakují u státnic, takže to mám jako... Povinně? To, i vy? Mám to povinně několikrát za rok naservírované. Se jmenuje 167 obyčejných dní. Ale 167? To je 160, druhá republika trvala 167 dní sakum pikum. To je strašlivě krátké. To je nic. Jsou v historii období, která jsou takto krátká. Ale je tam dynamická, a je to strašně akcelerovaná situace. V tom vývoji té společnosti od slz Mnichova po vztek okupace, tam proběhne prostě úplná proměna té společnosti. Mezi šokem a vztekem. Tak, tam proběhne prostě ta změna té společnosti cestou od tolerance, snášenlivosti. Když se projeví prostě. Tak, no, vyhřezne to ven, protože ten šok musíte napravit tím, že hledáte viníky. Jo? A to hledání viníků u toho obětního beránka je taky jako zásadní motiv. Mě ještě jako zaujalo, to teda ocituji, respektive pozdravuji kolegu Jakuba Vrbu, který těsně, než jsme natáčeli, dával i na sociální sítě z edice časopisu V boji, což je protektorát, a jsou to důstojníci Československé armády, kteří vydávají tento časopis, spolupracovali s Balabánem a dalšími. A čekali byste vlastně v rámci této edice dobře Národní boj proti okupantům. Ano. A tam se objevil v roce 1940 článek, který se jmenuje Židovská otázka. Ono se to nestratí tou okupací rokem 39. A když budu drobňoučce citovat, není naprosto účelem těchto řádků štvát naše lidi proti Židům. Zjišťujeme však skutečnosti a prohlašujeme... Nejsem antisemita, ale? Ano, velmi jasně a rozhodně. Pro nás neexistují a nebudou existovat rasové zákony a tak dále. Znamená to ovšem také, že si žádný Žid, který se ukázal být zbabělcem nebo dokonce zrádcem naší věci, nesmí ani v nejmenší myslet, že s ním, protože je Židem, naložíme jinak, než se zbabělým nebo zrádným Čechem. A žádný Žid, který ještě dnes myslí, že musí třeba jen v rodině brebentit po Německu. Pozor. No, vyčleníme z národa. Nesmí doufat, že s ním, protože je Židem, naložíme lépe než s ostatními barbary. Naopak. A to jste v roce 1940. Tady druhá republika v nějakém pojetí jako neskončila tím, že přijel okupant v březnu 1939. To bylo zaděláno na výsledek. No. Když Václav Havel říká, že v roce 1945 jsme se nakazili bacilem nacismu a došlo k vyhnání, tak ta nákaza nebyla z května 45. No ale zase 12. Ta je mnohem dlouhodobější. 12. květen 1945, Brno, prezident republiky. Nuda v Brně? Nyní se dáme hned do práce, to máte tu práci. Ne? Ano, ano. A budeme dělat pořádek mezi námi, zejména také i zde v Brně, s Němci a všemi ostatními. Můj program je, a já to netajím, že otázku německou musíme v republice vylikvidovat. No a to je ta dehumanizace. Prostě vylikviduje se co? Šváby? No to je ten dobový filmový dokument o vysídlení tehdy od Cunu, kdy se tam objeví ta mapa českých zemí teda primárně a na té mapě jsou ty temné skvrny v pohraničí a najednou se v té ilustraci nebo grafice, jak bychom řekli, objeví koště, které začne vymetat to temno za ty hranice, až je ta republika čistá, že se zbavujete té špíny. A to je bezprostředně situace 45-48 se všemi kontexty válečné frustrace, hajdrichiády a tak dál. Ale ta dehumanizace skupiny obyvatel s kolektivní vinou, kdy vlastně vy těm lidem ukazujete, a potom jsou záběry jako transportu a záběry těch vozů, ale do toho je tam mapa s tím koštětem. Vy prostě jako vymetáte lidi jako kolektiv a zároveň jako špínu z té země. Tak ono i ten dekret, že je vyhnání Němců, Maďarů, zrádců a kolaborantů. Prostě jsou dvě kolektivní viny a pak konkrétní přečiny. Ano.
jako už tom názvu. Jako. Tak mě tam zároveň zaujalo, dostanu se i k vašemu oblíbenému Peroutkovi. No. Trošku tak jako maličko znectíme, no nebo jak bychom jeho publicistika po roce 45, to je známý problém. To neobjevíte nic vlevo dole. Ne, to není objev. Když jsem se díval vlastně na dobová vyjádření, tak oni jsou v drtivé většině prostě taková. No tam je jedna věc, a to teď nemluvím kvůli Peroutkovi, ale už jsem to chtěl říct před chvílí. My jsme to říkali několikrát. Vemte si, že 38-48 je 10 let, co je, my máme 30 let demokracie a že bychom jako měli pocit, že nějaké to desetiletí nás jako úplně semlelo. To nemáme. 30 let vlastně právě pomalého vývoje s nějakými jako záškuby historicky je dneska už v mnoha případech. A nesrovnatelnými. Ale absolutně nesrovnatelnými. Přesně tak. Ale jako oni zažili desetiletí, kdy se to jako škubne několikrát, v tom je 6 let války. Ale zcela fatálně. A já nemám rád takový to omlouvání, to byla doba, ale vždycky si říkám třeba u té poválečné atmosféry, která nevzniká 5. května 45 nebo 8. května 45, ta vzniká v kontextu té války, tak jako vy budete chtít být demokratem a humanistou. A ten svět kolem vás je po válce, kde se masově vraždí a chce se masově mstít. Je všechno jiné. Všechno je jiné. A ten společnost prostě touží po pomstě. A vy vystoupíte jako lídr té společnosti, a jedno jestli novinář nebo prezident, a prostě řeknete, ne, tohle my nebudeme dělat. Takhle to nepůjde. Uklidníme se, nadechneme se a budeme zase lidmi. Ne. To prostě udělá jenom absolutní frajer a takovej to prostě nebyl. No, nebyl. Protože nebavím se teď o individuální vině. Tam samozřejmě jako to, že doba šílí, ještě neznamená, že mi to zlomí páteř. To je jiná to je věc. Každýho věc. Ale jako té společnosti, jako v tom celku, v té mase, tohle bylo jako mainstream, absolutní mainstream. Jako to, že se bude vylikvidovat Němci a vyženeme je, o tom pochybovali opravdu jako Pavel Tigrit a pár lidí kolem něj. No, já jsem si právě našel. A to pochybovali o provedení. O provedení nikoli v podstatě. O podstatě. Jako když jsem se díval mezi ty demokraty, jako je Prokop Drtina nebo Svobodné noviny s Vladimírem Úlehlou a nebo právě Peroutku. Dnešek. Tak třeba Úlehla tam má, přesně to jsou ty momenty kolektivní dehumanizace, bych to takhle spojil. Všichni Němci mají něco společného, cituji, strojově nelidského ve svém chování. Strojově nelidské. Neváží si lidského života, nedrží slovo a potřebují zotročovat druhé a hrát si na pána. Možná dneska by to byla propaganda, kterou někdo použije proti Rusku. Úplně podobně. Víte, jako ty kolektivní viny jako nevždy musí fungovat. Já myslím, že akorát Rusové nemají moc strojově na lidské. Ne, to strojové tam asi nebude. To strojové tam nebude, tam je něco jiného. Bohužel. A když jsme byli u Peroutky, neodpustím si teda citát, který se vyjádřil ve smyslu, respektive příjmem citátu, což mě jako ten konec mě hodně zarazil, se přiznám. Nevěříme dnešním dospělým Němcům. Okay. Nevěříme německé mládeži. Nevěříme těm Němcům, kteří se narodí. Tomu teda říkám jako hodně kolektivní genetická vina. Jako to jsou ostrá slova. Ale bavíte se o době, kdy Pavel Eisner říká, němčina se nebude už nikdy vyučovat. Ano. Ten jazyk musí zaniknout. Germanistiku zrušíme. Pavel Eisner. Chrám a tvrz. No to člověk, který bez, jako germanista, který bez němčiny prostě jako by nebyl vlastně. Že? No ale my jsme se nevybabrali z té kolektivní viny. Takže ano, jako tyhle výroky jsou ale plný tehdejší noviny, proto mě to nešokuje. Jako, ano, ne, tak to není i Peroutka to napsal, ano. Ale to je ten, víte, teď jsem to někde slyšel, že není dobré planě moralizovat a že je lepší položit fakta na stůl, ať si to lidi rozeberou. Je to hezká idea. Ale myslím si, že to nefunguje vždycky. Peroutka a mnozí jiní, a to se týká i Drtiny i dalších, tohle přesně v každé době dělali. Dělali to v Mnichovu, dělali to za protektorátu, pokud mohli, dělali to i potom. Peroutka nemohl, byl v koncentráku, zaplať pambu. Myslím, že byl rád, že nemusel tady se brodit tím, co tady zůstalo v té novinařině v tehdy. Ale musel by volit, jestli to dělat nebo nedělat. Ale a kde by našel tu hranici, by se viděl. Ale problém je, že tihle lidé vždycky kladli ty argumenty, vždycky kladli ta fakta. Ale on ten realismus, který v tom vlastně je, v některých chvílích nefunguje. No dneska mi jeden z našich kolegů, který nás pravidelně poslouchá, poslal takový jako mem, respektive kreslený vtip. Já ho zkusím zkresleně. Kreslený vtip podcastu, pojďte do toho. Jdu do něj, do komiksu podcastu. Je postavička, která stojí před jako velkým plátnem, kde je namalovaná Gaussova křivka a říká něco ve smyslu, toto je Gaussova křivka.
Problémem Gaussovy křivky je, že většina lidí na Gaussově křivce nepochopí, co je Gaussova křivka. Bavíte se o 80% populace, která prostě vidí svět, jak vidí, a položit fakta na stůl prostě nefunguje. Tak a vy musíte prostě někdy říct, co to je fuj a toto není fuj. A to je to moralizování. A musíte to postavit prostě vyhroceně. Tak. Tohle tehdy udělal málo kdo, že by řekl za sebe, tohle já nebudu podporovat. Jo, souhlasím. Protože kladli na stůl fakta, řekli, ano, tady je jedna, tady je velká vina, tady vyjmenovávali všechno, co ten německý národ nebo německá společnost pod vládou nacistů udělala světu za posledních 6 až 10 let. A tváří v tvář tomuhle prostě ta pomsta byla jako čitelná situace, kterou mnozí chtěli, nebo drtivá většina chtěla. Čitelná, avšak nedobrá. Ale nikdo neřekl, ano, je to čitelné, ale je to fuj. Je to tak. Protože je to kolektivní vina, nemůžeme to takhle dělat. No a zároveň my jsme se té kolektivní viny nezbavili. No, jasně. Připomeňte mi konec války potom na konci. Na konci myslím, vám připomenu konec. Jo. Jo, myslím, že k tomu mám k té kolektivní vině v tomhle momentě pointu. Tak to dám jako pointu. Já jsem jenom chtěl zmínit, a to už můžeme se jako chýlit ke konci, že s 48. rokem a slavným vítězstvím nebo neslavným vítězstvím komunistů nic nekončí. No tak ono, že kolektivní vina odsunu, ale i vlastně Mnichova, zrádný Západ a tak dále. Tyhle kolektivní. A to funguje v té retorice fungovalo a byla to jedna z věcí, která komunistům pomáhala vyhrát volby ve 46. a pak převzít moc. Že? No, jenže pak máte kolektivní vinu nikoliv na národnostním, rasovém nebo náboženském základě, ale třeba na třídním a sociálním. Kolektivní vina buržoazie. Kolektivní vina sedláků a kulaků. Během slánského procesu najednou se na vám vrátí antisemitismus, který jste ani nečekali. A zase i Slánský a spol. Jsou líčeni třeba v Dekobrazu jako chobotnice z mnoha chapadly, nebo jako zabité krysy. A zase je to dehumanizace, zase máte zvířata, které jsou prostě jako zvířecí a nepatří zpátky do toho národního těla. Ano. To je vlastně jako no, podobné. To u Slánského to napsal Olbracht. Protože že jo, tak on tam byl souzený nejen Slánský, ale byl tam Simon a někteří další, kteří byli Němci vlastně původně. Byli komunisté od 20. let, ale byli německého původu českých Němců třeba narození. A on tam Olbracht píše do Rudého práva, u toho procesu přece slyšíte, že to nejsou lidé našeho národa. Neumí mluvit česky. Neumí dobře česky. Tohle najednou se tam vytáhne. Je to národní tělo. Ivan Olbracht. Jako, jo. Já vám dám Nikolušu. Ten velký spisovatel. ano. Jako ten tam jako uplatní opravdu jako vlastně rasový aspekt. Nebo to jako... Ale to je něco, kdy ví, ke komu mluví, že ti lidé to tak budou vnímat. Ano. Tak co máte za hezkou, nehezkou pointu? Pointa je jednoduchá. Jak se z toho vždycky vymotat? Protože to, že tady máte nějaký moment, který je spouštěč, tradičně, to jsme si popsali, krize, vytvoříte obětního beránka, máte DAF, který to chce, máte lídra, který pochopí tu retoriku, začne ji nabízet. Jede po té emoci. A jede po té emoci a vyhraje všechno, co se dá, ovládne tu společnost, pak se ukáže šok, že to je diktátor nebo totalitář a chce všechno a způsobí katastrofu, ve které to celé zařve. A pak to celý schoří a všichni stát tím stojíme a jdeme do další kolektivní viny na novo. Tohle zažívá lidstvo jako opakovaně. Ale vždycky pak je ten moment, kdy se z toho musíte začít vyhrábávat, protože řeknete, ale to nemůžeme dělat takhle pořád dokola. To musíme znovu. No, můžeme. No, můžeme, ale vždycky tam ty momenty jsou, kdy se to lidstvo snaží, nebo ta společnost snaží znovu napravovat, nebo jako nějak jako zastavit. A vždycky to jde přes individuální příběh. Vždycky to pak dělají ty soft metody. Dělá to literatura, dělá to vyprávění o konkrétních lidech. A já tady, jak to bylo s těmi strojovými Němci? Ano, strojově přemýšlející, strojově chladní, nebo co to bylo? Ano. Je to, Němci všichni jsou strojově chladní a neličtí, že jo, ta představa po té válce. A my máme v manželčině a rodině, protože byli v Praze už tehdy, tak je situace, kdy na Praze 4 se bojovalo u Thomayerky, že tam u Masarykových domovů tam byly docela jako ústupové boje těch německých armád, což ale se protínalo s jedním aspektem, že spousta nebo mnoho lidí, kteří měli domy nebo byty ve vnitřní Praze, tak měli na tehdejším okraji Prahy, tedy dnešní Praze 4, měli něco na léto nebo na venek, takže se stáhli, nebo měli tam příbuzné, tak se stahovali na ty okrajové části Prahy, aby tam jako unikli tomu boji v centru. Takže můj tchán, tatínek, je ročník 44. Takže, roční dítě. No a byli... Na letním bytě. Byli u dědečka, který už bydlel za Prahou na Praze 4, v Krči. A protože tam probíhaly ty ústupové boje přece jen, tak v jednu chvíli do toho domu vešel německý voják, který sprchal. A uviděl tu ženu s tím ročním dítětem a to dítě jí vzal.
stíhá. Už si představte, že konec války je pražské povstání. Do baráku přijde Němec, který vezme má flintu přes rameno a vezme vám to roční dítě. Ty tam stojíte jak opařená a on si ho pochová a vrátí s tím, že má ročního syna v Německu, že neví, jestli ho ještě uvidí. To jsem zažil v 50. letech u některých lidí. A tyhle momenty jsou přesně tyhle příběhy, které můžou tu dehumanizaci nabourávat. Ty se pak budou vyprávět, až to vždycky schoří. Až to celé ale, jako ale pořád, se zhroutí. Pořád je tam člověk. Pořád je tam člověk, i když teda jako masa je strojově chladný, tak jako konkrétní jedinec má své starosti, má své životy. Konec konců má to velmi dobře Karin Lednická v Životicích, kdy jedna z těch žen, které zabijou muže, tak na konci války nasadějí Němce do baráku, aby tam měli jako lazaret. A jeden ten Němec je mladý kluk, malý kluk, 18-letý, že jo, a odchází, potom, když se uzdraví, tak odchází ukončit tuhle válku a nechá tam dopisy své matky z Německa, které jsou plné toho, že se o něj bojí. No prostě lidské. To je jenom lidské. Tam, a ta matka, ta Česka tam sedí jako nad tím a neví, co s tím má dělat vlastně, protože sympatický mladý kluk jde do boje a jeho matka v Německu trpí. Jako tyhle příběhy se pak vždycky vyprávějí znovu a znovu, aby se ta dehumanizace nabourala. No a tímhle bych vzkázal Tomio Okamurovi, ať jde z šarží kuřecího do jistých míst. No protože to je fuj. Tak. Tak děkujeme, že jste poslouchali až sem naše dnešní povídání o dehumanizaci a kolektivní vině. Nebylo to veselé? Ne. To už. Ale tak třeba veselější nebo takový odlehčenější uděláme bonus, který následuje v další části, pokud nás tedy podporujete na Gazetistu nebo na Hero Hero, za což děkujeme. No pokud ne, tak můžete se přidat, my budeme jen a jen rádi a získáte množství bonusových obsahů. Mimochodem tady vlastně můžeme prozradit náš zářijový bonus. Specifický, protože v září máme seriál Mnichov. Mnichov. Každý týden v pátek jeden díl o Mnichovu 38, protože ten jsme ještě v našem vyprávění jako seriál neřešili. Probereme to hodně podrobně. Takže celé září bude věnovaný každý pátek jeden díl Mnichovu, tak se těšte. Teda těšte, nebo děste. Vyberte si.